kdy jste právě takhle to dávali dohromady, teda měsíc, kdy jste, vy jste stříhali na tom kroužku právě ten dokument, vy, nebo vám s tím někdo pomáhal? Tři kluci to stříhali a pan Drahojín, když tak někdy pomohl. Jo. Mhm. Další otázka je právě váš nápad, kdy jste se, kvůli čemu jste se rozhodli teda o tom udělat dokument? Kvůli tomu, že... My jsme prostě měli první třídu covidu. Mhm. A moje asi poslední otázka bude, jak se ti tady právě ten festival líbí, jak se ti líbily ostatní filmy? Líbily se mi, byly skvělé. Mhm. Dobře, asi. Takže jako první bych se tě rád zeptal, vy vlastně chodíte ve škole do toho multimediálního kroužku, na kterém jste ten film natočili. Proč jsi tam rozhodl přihlásit? Protože vždycky jako malý jsem už chtěl natáčet s kamerou a vždycky, když mi taťka ukazoval nějaké filmy, tak já jsem to chtěl vždycky zkusit. To je super. Já jsem se chtěl zeptat právě, že když jste natáčeli teda o tématice covidu, kolik ze třídy se vás jako nakazilo teda? Jak vás to moc zasáhlo? No, většinou to zasáhlo, ale mě moc ne. To je super. Takže, jak právě byla distanční výuka, tak já bych se chtěl zeptat, jako co tě na tom nejvíc bavilo, proč, nebo naopak i nebavilo, protože dost lidí to vadilo, byli jste zavření doma. No tak bylo super, že jsem se mohl stát v kolekci, ale nebylo super, že v první třídě to bylo těžké, protože jsme neuměli počítat a psát a všechno to bylo přes počítač a většinou se to sekalo. Jo, tak to krásně navazuje na další otázku. Jak moc vám to právě zlobilo, jestli vám to šlo, naučili jste se něco? No, tak někdo pořád aj učitel se stumoval mikrofon a nebylo to jako úplně nejlepší. Jo. Mhm. Tak, jak jsem se ptal už minule, tak já bych se tě rád zeptal právě, proč jsi ty začala chodit do toho multimediálního kroužku u vás na škole? Tak mě bavilo jako se dívat na televizní noviny, a mně se líbilo být jako reportérkou a to jsem byla v mediální. Jo, výborně. Tak, mě by zajímalo, proč jste se právě s tím vaším dokumentem právě rozhodli přihlásit semka na do festival? No, protože to bylo o covidu a my jsme zažili covid, my jsme covidové děti, tak jsme to chtěli přihlásit na ten festival. Jo. Tak další ještě otázka. Právě vy chodíte do stejné třídy? Mhm. Uh-huh. Tak to se vás už nebudu ptát na to, jestli vám to fungovalo, by bylo asi podobný. Ale když jste teda byli na distanční výuce, dokázali jste v pořádku odevzdávat úkoly, nebo? Mně to blbě jako šlo posílat paní učitelce, takže se mi to vždycky seklo, takže... Jo. Tak a poslední věc, když jste právě ten film natáčeli, tak jste, jak dlouho jste ho dávali dohromady? Protože tam byly autentické záběry ze tříd? Asi tak rok. Rok? Mhm, jo.